Já vás zdravím u dnešního videa. Dneska si natočíme cestu do Holandska. Jsme v Hustopečích, je pondělí, na oběd. Čekám na papíry teďka, máme naložený, zakurtovaný, celní lanko natažené, ale v kanclu nikdo, takže holky jsou asi na obědě. Tak uvidíme, no. Jinak mám naložený žrádlo pro psy a pro kočky, tak asi proto ta plomba, aby se nekradlo. Tak si to dáme. Toto video aj s komentářem a teda. Tak zatím čau. Vyrážíme z Hustopeč, je 12 hodin, do cíle to máme nějakých 11-30 km, možná to bude něco víc. Klasika D2 na Brno, D1 to zase bude v pondělí. No a u Prahy se budu rozhodovat, jestli pojedu na Petrovice, nebo jestli to vezmu na Rozvadov a po trojce na Kolín a na Venlo, takže uvidíme. To ještě nechám ve hvězdách, kam a pojedem. Vše mě do toho nekecá, nechává to na nás, takže uvidíme podle situace, jaká bude a toto. Jinak máme naložený 23,5 tuny, dvě palety na sobě, takže opatrno. Sice je to skurtovaný, ale stejně, jo, to tady po té D1 to třikrát poskočí. A ty kurty jsou úplně volné, jo. A tím, že máme vlastně plombu, jo, takže já už to nemůžu dotáhnout, takže ty kurty jsou tam vlastně úplně k ničemu, jo. To je jenom kvůli německým policajtům, že kdyby byl nějaký Helmut aktivní a chtěl to otvírat i pod plombou, no, ale najdou se i takový aktivisti, no. Takže tak. Papíry všechno máme. Jo, jinak kdybyste dostali jejich camrák, jak jsem dostal třeba já jejich camrák, nezapomeňte si tam dát razítko firmy, podpis, jo, SPZky, ať pak nemáte problémy, no, takže no, Mercedes si bude jenom bručet 23,5 tuny, no, to bude taková pomalejší jízda, ale tak jedeme. Takže nacházíme se na D2, jedem teda směr Brno, ještě zavolám Paťasovi. Je tam možnost, že se potkáme a že pojedeme spolem, tak by to bylo aj zajímavější to video trošku. Takže Paťas ten naložil v Nemšové na Slovensku a jde do Švýcarska, takže bychom na tu Prahu, na ten Rozvadov mohli valit spolem. Jo? Tak uvidíme, jestli to vyjde. Tak, mistr už je tady. Jedeme. Tak já si dám 20, najíďte si a já se ozvu, kdyby něco nebylo. Tak dali jsme oběd na pumpě a valíme směr Praha a Rozvadov. Titánu, Paťa s omezovačem na 85 a Čezáde Budapešť, Waberer. Ti jsou nebezpeční, Paťas opatrně. No ale nevím, jestli to Paťas vyhraje. Pojď, můžeš, zdál to, Paťas to zdál. Ne, prostě ta hovno, ty omezovače na 85, to bych prostě zakázal. Ať to jede aspoň 90, když potřebuješ někoho předjet, nebo to je potom trápení, no, takže zlatý Mercedes nebo Volvo, co se normálně 90 jelo. Tak, nacházíme se tady u Modletic, sjíždíme na Nulku, na Pražský okruh, směr Plzeň. D1 dobrá, 2 hodiny 10 minut, z Brna do Prahy, jako super, v pohodě, zatím v pohodě. Tak tady máme zase nějakého závodníka. Tak bych to typoval, jestli
Polák, nebo ne, Rumun, no, takže Cigán, no, prostě autoškola, že prostě táháme osla za uši a jezdíme kolem Bukureště, no, to prostě já nevím, co na to říct, vole, jako jo. Je to tady zatáčka klopené, jdu radši opatrně, jo, a to je prostě Cigán, no, jako, co po ní chceš, no, Rumun, no. Bože, bože, pak to tak, ne, pak to tak má vypadat na těch silnicích. Tak, blížíme se do Kolony, no to je radost. Při zastavování v Koloně já teda radši dojíždím pomalý a nechávám před sebou mezeru, ale vidím, že ten za mnou je celkem v pohodě, že brzdí. No, když dojíždím do Kolony, tak většinou se dívám do zrcátek, co dělají ti za mnou, protože kdyby náhodou do mě vletěl, jo, tak ať tady mám trošku prostor. Jo. Největší kravina je, co můžete udělat, že zastavíte na konci kolony a zastavíte půl metra za dalším návěsem, jo, takže to je prostě někdo do vás vletí a jste jasný taky. Takže už jsme na D5, už jsme někde před Plzní, máme tak 80 km na Rozvadov. Už nám padá tma, no, musíme pozdravit toho Paťasa, ať nám nespí. Nespíš? Nespí, je to dobrý. Na další křížení je to 208 km. To znamená u Norimberku. Tak, Paťa nám blikl, že můžem zpátky. Tak mu poděkujem. Paťas už letí. Si můžeme zrovna říct něco o předjíždění. Po mně, když někdo předjíždí, tak já uberu v klidu, pustím ho, nechám ho, ať jede, ať letí. No, protože ono je to celkem nebezpečné, když vedle vás jede třeba nějaký Rumun a vlaje zleva doprava, jo, tak já ho radši pustím a ať prostě valí. Jo. A to, když jsme u toho předjíždění, tak to, co se třeba děje v Německu, jo, situace, co se mě stala třeba onehdá v noci, jo, prostě jedu 90, dojedu těžkého, tvrdého německého truckera, který si to hrne 78, začnu ho předjíždět a ten se v momentě rozjede na 90, drží mě 5 minut v levém pruhu, jo, pak jak se dostanu horko, těžko před něho, podívám se asi po půl minutě do zrcátka a sotva jdou vidět světla, jo, tak já třeba nechápu tu debilitu, proč to někdo dělá, nebo do dneška jsem nepochopil, proč to ti Němci dělají, jo, ale dělá to jeden ze tří Němců to prostě tak dělá, jo, takže proto nemám ani rád Německo, nemám rád německé řidiče kamionů, prostě nemám to tam rád, jako jo, ale toto se opravdu děje a děje se to čím dál víc. Nedej bože, když začne zákaz předjíždění, tak těžký německý trucker jede 75 a strašně si užívá, jak všichni jedou namačkaní za ním v koloně, jo, pak někdo začne předjíždět v zákazu předjíždění, jo, ale prostě on zase zrychlí, že, aby ho prostě nemohl předjet, jo, takže to je prostě taková debilita německých řidičů, no. Zdárně jsme dorazili na Rozvadov, zaparkovaní sice v protisměru, otočení směrem dom. Už bychom mohli jet dom, ano. Už bychom mohli jet v pondělí dom, no. Vyjeli jsme z Brna už jeden zpátky. Tak dáme škopka, dáme nějaké jídlo a půjdeme chrápat. Takže do 7 do rána. Chtělo by to, ale to by se asi už nestíhalo. Dobré ráno, máme úterý 13.11. Je o 6. hodině ráno, takže rozhodovali jsme se včera, jestli uděláme 9. pauzu nebo 11. Nakonec to vyhrála 11. Jak jste viděli v předchozím střihu, tak dával jsem výchozí zemi, jo,
Jo, říkám, to zadávejte na tým tachografu, protože jestli se stane jednou měsíčně, že třeba zapomenete, jo, nikdo vám za to hlavu neutrhne nebo tak, jo, ale jestli to třeba nezadáváte a máte to tam třeba pětkrát za měsíc a chytnete debila policajta, tak můžete to třeba v Rakousku vyfasovávají 200-300 euro flaster, jo, oni se s tím prostě neserou, takže výchozí zemi jsme zadali, teďka vlastně podjíždíme most na Rozvadově a otáčíme se zase zpátky, jakoby směr Německo, jo, protože jsme se otočili zpět, jakoby směr Česko, no, protože bylo to už včera hodně zarvaný, takže teď jsme se otočili zase zpátky a valíme. Takže blížíme se na křížení, sjíždíme teďka u Norimberka ze šestky na trojku. Tak, tady se naše cesty rozdělí, Paťa zletí rovně po šestce. Čau, draku, čau a dobře doleť teda. Tak a už pojedeme sami. Tak, máme ujet asi 120 km po Německu. Jenom jak jsme sjeli z šestky na trojku, tak už je tady první kolona u Norimberka. A jak dobře vidíte, jak všichni na internetu opěvují Němce, jak ti jsou pořádní, jak dělají uličku a toto. Tak tady vidíte, jak Němci dělají uličku. Není tady ulička vůbec žádná, takže je to stejné jak v Česku, jo. Takže zase z nich nedělejte něco, že jsou něco prostě extra. Jo, takže asi tak. Tak tady jsem vám chtěl ukázat jednu zajímavost. Nacházíme se u Wiesburku ve Zúžení. Tady udělali nový tunel a z toho tunelu hned most a tady se jezdilo vedle po tom starém mostě a ten rozebírají, jo, což je celkem mazec, tady to nejde vidět, ale je to brutální výška a oni ten most rozebírají a jestli ho budou snižovat nebo budou stavět nový, to nevím, ale tady jde krásně vidět, jak ten most dávají pryč, jo, jak ho rozebírají, takže dřív se po něm jezdilo normálně, jo, a teď vedle toho postavili tady ten nový, po kterým jedeme. No, ale tam budou dělat ještě druhou stranu, no, ale já si myslím, že to ještě nějaký ten rok potrvá. Tak začalo nám pršet. Takové ochrápané počasí. Tak jsem si odskákal další 5-kilometrovou kolonu, byla tady před Zúžením. Nacházíme se na A3 v Německu. Za Wiesburkem směr Frankfurt. Tady už je udělaná jedna půlka dálnice. Oni tu trojku vlastně celou tady jak kdyby rozšiřujou, jo, ze dvou pruhů na tři pruhy na každé straně, jo, protože ten provoz je tady brutální. To je asi jedna z nejfrekventovanějších dálnic v Německu, jo, akorát, že tady tím Zúžením a tak, to je tady prostě trápení, to není jízda, to je tady katastrofa, no, ale tak musí se to nějak prostě přežít, no. Jsme u Spessartu, jedeme udělat na pumpu, pauzu. Tady tento úsek ještě nově postavené dálnice, tady všichni skoro využívají, že tady chrápou, jo, než to otevřou, takže se tady dá různě v noci spát tady. Jo. Policajti to nevyhazují, policajti to tady většinou tolerují v tém Německu, protože vědou sami, že není kde stát a toto, no, ale uvidíme, kde to necháme. Ta pumpa vypadá celkem červená už teď. Borec stojí tady tak, ani tady ty žluté plasty ho nezastavili, tak to asi přeskočil. No, je to boj prostě o zaparkování v tom Německu, a i na obyčejnou pauzu. Je to něco přes 4 hodiny, takže děláme první pauzu. Dneska budeme dělat dvě pauzy, protože pojedeme 10 hodin jízdy, tak jsem si udělal pizzu, protože mám hlad. Fakt tady dělám pizzu jako v kamionu, jo. Úplně v pohodičce to jde udělat. Je to luxusně, je to dobrý.
Co u Mercedesu je strašná výhoda? Posunu sedačku dopředu, zvihnu postel, dostanu se krásně, úplně nádherně do kastlíku, kde si podám vaříč, co potřebuju, takže nemusím vůbec vylízat z auta, jo? Takže super udělaný u Mercedesu ta kabina, akorát je blbý teda, že musím furt posunovat tu sedačku dopředu dozadu, ale tak ono si člověk nějak zvykne. Tam má Coltrans, Poláci, ale už to mají změněné, teď mají nápis anglický 25 let on the roads, bývalý 20 let na drogách, jo? Takže určitě to znáte, megafotek je na internetu, na Facebooku, 20 let na drogách, tak Coltrans, no. Jinak kdybyste nevěděli, droga je polský cesta, jo. A i vždycky na Těšině, kdy stála inspekcia drogová, no. To byly největší dacani ti policajti, furt chtěli nějaké zlotůvky, furt někde problém. Tak, nacházíme se ve Frankfurtu, tady máte letiště, nějaké letadla tam dovají vidět. Já myslím, že to tady skoro každý pozná. Tady vlastně je největší letiště v Evropě, ve Frankfurtu. Aspoň teda myslí. A i tady jednu zajímavost, je to myslím i v Amsterdamu, že tady je přes dálnicu most a pod tom mostu normálně jezdí letadla, jo, z runwaye, jo, na letiště, takže jako to je celkem super, ale myslím si, že se nám to nepodaří, že takové štěstí mě nebudem, ale jednou už se mi to podařilo, že jsem jel přímo pod letadlem. Zás všichni nesmyslně brzdí v té Německu, úplně nesmyslně. Takže to je fakt náhoda, že zrovna to letadlo jede. Myslel jsem si, že jako mi se to tady podařilo jednou a toto jezdím často. Ale nevím, jestli to na tým videu půjde vidět. No, na štáu, takže... Ale asi ho možná vidíte. Kuwait. Ale jede pěkně po tom mostě. Tady to jde pěkně vidět. Tak, to je super záběr. Nacházíme se na A3, už začaly kopce. Tady jsme mezi Frankfurtem a Kolínem. Přesnější u Limburku. No a máme tady dvě varianty. To můžeme vzít na Koblenz a po 1,60 na Venlo. A nebo to můžeme vzít po trojce na Kolín a vlastně po čtverce směr Aachen a napojíme se na 1,60. Na Venlo, takže asi pojedu na ten Kolín, protože díval jsem se do Google, do map, provoz to ukazuje dobrý po té trojce, takže ona tady ta trojka má vlastně skoro furt tři pruhy, jo, a ta 1,60 má jenom dvě pruhy a je tam hodně zákaz předjíždění, tady třeba taky je hodně zákaz předjíždění, ale radši jezdím tady po té trojce. Tak, už jsme na čtverce. Projíždíme jakoby tak bokem obchvatem Kolína. Máme most přes Rýn. Celkem se udělalo pěkně, svítí slunko. A tam možná půjde vpravo vidět Kolín. Celkem brutálně začal foukat větr. Celkem to se mnou i hází. Taky jedna dobrá rada. Myslíte na to, že když fouká větr dost, jako, takže třeba má tady protihlukovou stěnu, jo, a tam je to třeba dobrý, ale když málo držíte volant, nebo máte tam položenou ruku jenom na volantu, tak vyletíte třeba z té protihlukové stěny a když jste prázdní, jo, ten vítr se opře třeba do té plachty do boku a skončí tak klidně i v levém pruhu, jo? To prostě jako dávat si na to tak trošku bacha, no. A je to celkem fouká, celkem to hází, no. Jinak, tady už budeme sjíždět na 1,60, jo? Takže už pojedeme směr Venlo, hranice do Holandska. Tak, právě přijíždíme hranice do Holandska.
Konečně jsme vypadli z Německa. 630 km po Německu máme tých dneska. Jsou rád, že jsou pryč, ale tady to Holandsko není nic lepší. Tady je to taky furt zacpané autama. Prostě už těch aut je moc. Jinak, dálnice se tady kupuje přes internet, anebo se to dá koupit ještě v Německu na pumpě, takže je to normálně elektronicky. Stojí to tady, myslím, 8 euro na den, jo? Takže po tým Holandsku se jezdí úplně pomaly zadarmo s tím kamionem. Jo? Takže mám to na 2 dny koupené. Takže pohodička. Ještě zbývají tak hoďka a půl jízdy. Tak uvidíme, kde zaparkujeme. Jinak máme 5 hodin. To už je u nás pomaly tma, si myslím. Tady teprve zapadá slunko a vypadá to celkem dobře. Jinak Holandsko, to je prostě jenom rovina, jo. Tady nenajdete ani žádný kopeček, prostě nic, rovina. Ale je to tu celkem pěkné, líbí se mě tady. Už mám zpátečku z Belgie do Pohořelic, takže se podíváme zítra i do Belgie. To se teda moc netěším, protože Belgii moc nemusím. Tak, projíždíme pumpu v Holandsku a doufám, že se tady někde chytím, jako. Tak, ukončeno. Zaparkováno. 707 km dneska. Tak jakž takž, dejme tomu. Tak je dobré ráno. Je středa 14.11. Je 7.20 nebo skoro půl osmé. Tady ještě pomaly tma v tom Holandsku, jo, takže tady to je prostě... Tady je dlouho světlo. A ráno je dlouho tma, odpoledne je dlouho světlo, tak jsem to chtěl říct. Tak co nás dneska čeká? Dneska máme to 83 km na vykládku do Oudtkastelu na DHLku. Tam složíme, přejedeme do Belgie, mělo by to být někde pod Antwerpy a budeme nakládat. Vůbec nevím, co to bude, to uvidíme, to se dozvíme až tam a budeme nakládat do Pohořelic, jo, takže pokud to klapne nebo tak, mělo by to být úplně v pohodě týden. Jinak týden utíká úplně v pohodě, už je středa, už to už je za chvilku pátek a bude se zase zpátky. Já jsem byl zvyklý jezdit na 2 týdny, na 3 týdny, dokonce i měsíc jsem byl v autě, ještě když jsem jezdil u ČSAD. No, to bych nikomu moc nedoporučoval ten měsíc, protože to už je fakt na zmakoření, to už je hodně, ale tak ty 2 týdny, třeba víkend venku, víkend doma, to se dalo ještě, jo, takže tak. Jinak tady v tom Holandsku, jo, taky jo, strašný problém s parkováním, kamionu tu jezdí prostě hodně, ale ty pumpy jsou malé, jo, na dálnici pumpy, to je všecko tak maličké, to je, já nevím, na 10-15 aut, jo, prostě, a to je brutalita v tom Holandsku, takže já jsem byl rád, že jsem včera o těch 5 nebo o půl 6 jsme končili, takže jsem zaparkoval, jo, a dobře jsem udělal, že jsem nejel dál, já jsem odjel ty 9.35, dobře jsem udělal, protože zas bych to někde přetáhl nebo porušil, zas by bylo špatně. Jak vidíte, holandský venkov. Je super, že oni tady mají cyklostezky, jo? Že ono spoustu těch Holanďanů jezdí na tým kole, jo? To kolikrát ráno i v těch větších městách, jo? To vidíte, to každý kurát nastartuje tu Ukrajinu a všichni na ten sedí a valí, protože tady mají samorovinu, že? Takže oni tady jezdí furt na těch kolách, jako oni tady nemají ani, myslím,
kola s přihazovačkama, oni tady mají fakt jenom ty Ukrajiny, jo, že šlape a jede, jo, ale jo, tady je po pravé straně cyklostezka, po levé straně cyklostezka, jo, že je to vlastně dobrý, že fakt se ti tady ti cyklisti nemotají prostě na té silnici, jo. Takže tady jsme teď trošku na holandském venkově, aspoň vidíte, jak to vypadá. Ty silničky a kruháče a tak, to tady mají celkem úzké v tom Holandsku, ale zvykne si na to člověk, zvykne si. Je to takové jiné to Holandsko tady. Takže sami koukejte. Dojíždíme na vykládku. Navigace, že tak teď vypadněte z auta, no ještě ne. Tady je to DHL-ko. Funguje to tak, zastaví se tady na parkovišti, jde se s papírama, borec řekne číslo rampy a jde si zkontrolovat plombu, jo, jestli není porušená, nebo otrhne si ju, nebo si ju zrovna vezme, jo, takže. Takže tak, pak se najde na rampu, složí se, vrátí se zase do kanclu. Tady opatrno. Tak je 8.36 ráno, jsme tady v pohodě čas, úplně paráda, protože oni ti Holanděni většinou dělají od 8. Nevím teda, jak tady na té DHLce, ale většina už jde od 8. Tak já jdu na to. Tak nastává první zásek, protože ženská na expedici mě napsala až 10.30, že mám přijít znovu, takže hodina a půl času. A to není dobrý, já mám dneska ještě naklad v Belgii, takže uvidíme, jak to budeme stíhat. Jediná výhoda v Holandsku je toho, že mají aspoň kafé zadarmo. Skoro v každé firmě mají automat s dobrým kafem a mají to zadarmo. Tak jdeme čekat. Tak jsme na rampě. Skladník mě říkal, že jsem měl sklad až ve 12. A je skoro 11, ale už skládám, takže je to dobré. Tak, máme složeno, je celkem dobrý čas, půl 12. Takže super, teďka tady vjedu na parkoviště, zavřu vrata, smotám si celní lanko, že už ho nebudem potřebovat si myslím tento týden. No a povalíme do Belgie na nakládku. Tak máme to za sebou, tu vykládku, všechno v pořádku. Otevřít obodu. No, výborně. To je automat tady ta závora.
To je vždycky nejlepší pocit pro řidiče, když přejíždí prázdný. S tím se tak dobře jede, s tím autem. A hlavně, že je to všecko vyložené, všecko v pořádku a... To jsou prdy, kolik tak může jet, kolik to může jet. To je pohodička, prázdný. Té Belgii, no, platí tady zákaz předjíždění pro kamiony po celé zemi, ale jsou tady jako značky úseky, kde se předjíždět může, jo, ale jako jináč je tady fakt zákaz předjíždění nad 7,5 tuny. A jak jsem říkal, no, ta Belgie se mně moc nelíbí, Holandsko je hezčí, no. Že teďka jedem na Antwerpy a od Antwerp se dáme směrem ještě dál, jakoby od České republiky. Budeme nakládat, máme to ještě 65 km. Kdo si všiml, tak nám tady přibyla trošičku krabička na okně, já tomu říkám televize belgická, jo. To je něco jak to slovenské mýto, to jsou prostě televize na okna, úplně k hovnu. Nevím, proč nám to jako dávají tak velké, nebo proč to vůbec vyrábí tak velké, jo. Tady to tam je na displeji SPZ-ka, peníze, které to počítá. Musí tam svítit zelená dioda, jo? Když svítí zelená dioda, tak je všecko OK a všecko v pohodě, no. Já to teda z toho okna odělávám, dávám to jenom, když vyjíždím vlastně do Belgie, nebo když jezdím po Belgii, no, ale nesmí na to člověk zapomenout, no. No a je to ještě strčené normálně jakoby v zásuvce, jo, takže komplet televize. Tady jak vidíte, jedeme do tunelu. Ten tunel je pod vodou, jo, je placený, takže uvidíme. Údajně se to dalo platit, nebo údajně už by to mělo jít platit normálně z belgického mýta, tady z té krabičky. Ale uvidíme, nejel se tady strašně dlouho, takže uvidíme potom na platidlech, jak vyjedem z tunelu, jak to tam bude. Teď jsme pod vodou, pod řekou. Vyjíždíme z platidel, za náma jsou platidla. No, něco píplo. Závora se zvíhla, ale jestli pípla ta belgická krabica, nebo jestli ten francouzský telepas, tyjo, to fakt nevím. Něco píplo, zvedlo se to, ale ta belgická asi ne, protože tam je zatím 98 centů načtených, takže možná to tím francouzským telepasem jde zaplatit, nebo já nevím. Hlavně se to zvedlo a jedeme dál, ne? Tak, blížíme se k nakládce, to zase je nějaký přístav, tady můžete vidět nějaký kanál, lodě. To bude určitě nějaká chemička, jak je to u vody, tak to bude 100 pro chemička, si myslím. Ale pěkné loďky. Za 100 metrů to zatoč doleva. No tady. Tak tady. Furt doleva, ale už tady budeme. Na to nakládku je trošičku takový divoký. Tady jsme se tady hodně zlomit. Jsem dojel k zákazu. Tady to taky ukazuje zákaz. No ale tady by to někde doprava mělo být, no. Tady jsme objížděli asi 100 metrů ulice, no tam je zákaz. A
asi jo, asi tam pojedem, asi tam jezdijou. To je zase zrada. Srdce za 150 metrů doleva a medle, medle, a zdar hurá výletu, nezmokli jsme a jsme tu. Už tam dají zákaz slepů ulic, jo. A nakonec tady ta firma stejně a stejně se tady má najíždí, jo. Takže to je taky takový značení. To je jak u nás pomalý, no. Takže tady už je parkoviště před firmou. To je mega pohled, jo. Takže jsme v chemičce, samozřejmě helma, brýle, vesta, boty, dlouhý rukáv, no. Tam za mnou jsou někde rampy, takže budu nakládat něco z rampy, ale prostě musí to tak být, no. Jinak ty se ani nepustí, mě vyhodil zrovna z expedice. Přepléct, rychle. Dobrý, takže jdu znova. Naložené, naložili jsme přes rampu, jsou to oleje, kanistry, sudy, všechno možný. A kový nic moc náklad, no. Navrch jsem tam naházel tady ty dřívka, no ale stejně jsem ty kurty jenom polechtal, aby to neporupalo, takže je to takový. Tady jsem dal hliníkovou desku, protože kdyby fakt šlo na tvrdé brzdy, tak třeba by to aspoň trošku podržela, jo, tady tu druhou řadu, ale je to lepší to tam dát prostě, no. Ale jinak takový zabezpečení, no, dejme tému jakž takž, no, ale zas bude trošku opatrná jízda, protože jinak najskáný olej, všechno máme. Tak projíždíme Antwerpy, to je tady blázinec jak svině. Už jsem stál kolonu, asi dobrých 20 minut, půl hoďky už jsem skákal před Antwerpama, tady další, to je... Nemám to tady rád. Teďka jsme přijeli akorát hranice do Holandska, z Belgie do Holandska a jedeme tady přes Malé Holandsko směr Aachen. Malé Holandsko, tomu se říká, že to přejíždíme takový cíp, jo, je to vlastně jsme přijeli hranice z Belgie a je to 27 km na hranice do Německa, na Aachen, no, tak uvidíme. Uvidíme, jak to pojede, kam dojedem. Tak, sjíždíme teďka na 1,60. Jsme v Německu. Se to tady ukazuje štáv na té 1,60, ale já bych chtěl tak první parking a zaparkovat, zastavit. No, tak uvidíme, bude to masakr v té Německu, je 7:30 večer. Tak uvidíme, kolik je jízdy, do 4,5 máme asi 40 minut jízdy, no tak uvidíme, třeba se to podaří. Tak pro dnešek konec, máme zaparkováno na 1,60, stojím teda už za návěsama nebo za autama, poslední místo jsem vychytal, takže mám celkem štěstí. Všecko totálně přervané, zarvané, hrůza. Tak dneska nám to klaplo, složili jsme, naložili jsme, ujeli jsme nějakých 455 km, tak to není žádná sláva, no ale lepší než nic. Takže pokračování zítra. Takže, dobré ráno, máme pauzu, 10,5 hodiny, to stačí. Tak, začínáme, je 6:15 ráno. Chtěl jsem je do 5, zas to nevyšlo, tak nevadí, no. Výhoda na kamionu je to, že když zaspíte, tak se vlastně kolikrát úplně hovno stalo. Jo, když zaspíte do fabriky, už vás někdo zdrbe, už budete mít nějaký puntík nebo něco. A já bych takých puntíků měl, mě by vyhodili za týden z fabriky, protože já tak 3 dny z 5 v týdnu zaspím, třeba o tu hodinu nebo o těch půl nebo... Ale tak ono, když člověk si udělá tu práci do večera, tak si udělá zase do večera, že? Takže prostě o to nejde, jo? Tak prostě vyjel jsem místo 5 v 6,
zastavím v 6 nebo v 7 večer, nezastavím o 5, že třeba, nebo to je prostě tak to je, no. Takže jsme vlastně na té 1.60, 921 km do Pohořelic, je čtvrtek ráno, 15.11. Tak dneska si myslím, že dojedeme aspoň do té Prahy, jo, aspoň těch 700 km nebo tak nějak, takže tak. Tak, odskákal jsem si kolonu, asi hodinu, byla tady nějaká nehoda na vrchu. No a jsme za Koblencem teda na 48, no, ale zase už hodina zdržení, takže to je radost, no prostě. Tady byla někde ta nehoda asi. A ta dálnice, a tady, do těch svodidel. A ta dálnice byla zavřená. A naštěstí to teďka je přede mnou otevřeli, no, takže aspoň tak, že to nemusím objíždět. Tak, nacházíme se opět ve Frankfurtu, v letiště. No, před Wiesburgem je údajně opět, už dneska po druhé, zavřená dálnice. Údajně, co jsem četl na internetu, takže se tam sekl nadrozměr, takže asi tam bude brutální kolona, takže za Frankfurtem zastavuju a jdu udělat nějakou delší pauzu a počkám, co z toho bude, jak to bude vypadat, jo, takže no prostě radost. Já se divím, že v lékárně už třeba nemají nějaké prášky na předpis, třeba jako u prášky přímo na to jízda po Německu, jo, protože to je neštěstí, prostě neštěstí. Já jsem z toho úplně nešťastný, když tady mám jezdit, jako, takže nebaví mě to a hodně to zhnusí tu práci, když máte transitovat každý týden dvakrát Německem. Zlatá Itálie, zlatá. Takže jsem za Frankfurtem. No, tady to v noci převrátil kamion ve zúžení. O 4 od rána je tady ta trojka zavřítá. No a ještě teď má ta kolona asi 15 km. Už tady zase hodinu asi popojíždím, takže prostě mazec, Německo. Jsme konečně u té nehody. Se prej stalo už ve 4 ráno tady. No, ten se borec musel vysypat asi tady někde v tom zúžení a oni ho museli odtáhnout na bok až, no, takže. Tak vypadá kamion ze spodu. Tak, všichni se podívali a teď se to určitě rozjede, to je jasný, no. To tak prostě funguje v Německu, všichni. Podívat se a pak palba, no, jak říkám, už se rozjíždíme. No já mám zase další zdržení, asi 2,5 hodiny, no, takže když se daří, tak se daří. No a takhle vypadá Německo, tohle je z druhé strany kolona, jo, ale prostě tam se jedná o to, že prostě každý zastaví a podívá se, jo, protože ten kamion je odtahlý na boku a jako tam vlastně nic není, nebo tam není žádná překážka, jo, ale prostě každý čumí, jo, to tady v tom Německu to je prostě, to je už je skoro všude, ale tady v tom Německu to je obzvlášť to tak dělají všichni, jako. No, takže myslím si, že ta kolona bude mít taky dobrých pár kilometrů. Konečně valíme na A6 už směr Rozvadov, asi 50 km je to na Rozvadov, na hranice do Česka. No, pak jsem chytl ještě štau u Wiesburgu, u Norimberku, takže dneska mám za 8 hodin pouhých 492 km, takže to je takový den, já nevím, zaparkovat, hodit klíče do kanálu, sednout na vlak a jet dom a radši to týden nevidět ten kamion, protože dneska se teda vůbec nedaří, je to takové,
hodně, hodně špatné dneska. Nacházíme se na Rozvadově. Tak, teď jsme přejeli do České republiky, takže už jsme doma, nebo skoro doma. No, chtěl bych to dotáhnout na Rokycany. Mám hodinu 20 jízdy, tak doufám, že to dám. Stojí tam i Paťás na Rokycanech, tak doufám, že to klapne a že to dojedu. A pak ještě zaparkovat, to bude taky. Tak jenom dojedu na Rokycany a ten už křičí, nesvítí ti světlo. Tak, už máme vyměněné žárovky. Ale mě nesvítí blinker, a to mě řekli dva borci, nějaké Ečko to mělo. No, žárovky se neměl náhradní, Paťa mě dál, tak je to dobré. Zapade jedna, neber to. Tu čelovku. Tak, hlavně, že zaparkováno dneska a... A nic, no. Světlo, dneska konec. Světlo, toto zpráv, to je to světlo dotykové. No, špatný dotyk, vole. Dočky. Pořádně ho musíš pohladit a jemně poklepat, vole. Až se ti rozpadne, já tě příště, já ti pořádně pohladím. Však šlo před chvilkou. Až to zatáhneš. A toto já nebudu měnit, protože... Tam je dioda? Není, vole. Tam je žárovka. Tam je žárovka. Já je mám, vyměníš to, to nedáš. Dal bych, ale to je úplně na hovno práce, víš? Tak, jdem to našroubovat. Buongiorno. Je pátek. Nacházíme se na Rokycanech. Je celkem kosa, -3, -4 to skáče. Musíme to nějak prokličkovat tady tu pumpu. No, a co nás dneska čeká? Složit v Pohořelicích a pak mám nějaký náklad ještě od Znojma do Vracova, nějakou dlažbu nebo něco, takže ještě dneska vykládka, nakládka, vykládka, takže ale to bude v pohodě. Ještě je to celkem zarvaný aj ta pumpa. Ale fakt, už teda první mrazíky, no. -3, kosa jak svině. Nevím, jestli to půjde vidět, ale strašně se mě líbí, jak ten Mercedes dýmí, když je studený. To je úplně, to je mega také páry letí. Žádný kamion má dýmit, ne? Já toho Paťu předjedu, protože on má vezovat na 85. Navíc má asi o 5 tun míň naložený. Takže já se nemůžu vlastně před kopcem jak kdyby pořádně rozjet, jo? Když Matěj jede 85, takže já se musím pod kopcem rozjet na 90. No, budeme tankovat na Eurovagu v Modleticách. Sice nerad, velmi nerad, ale už jsem neměl čas včera natankovat na Kateřině. Proč nerad? Protože na Eurovagách mývají různé akce, jo, že třeba dostanete, já nevím, za 500 litrů dostanete za korunu jídlo a za 300 litrů dostanete třeba hot dog nebo kafe, jo, nebo něco prostě na těch benzínkách. No a já v Modleticách, když prostě natankuju třeba 850 litrů, 900 litrů, jo, donesu to ještě na dvou lístkách, že jeden lístek prostě je
třeba 530 litrů, druhý lístek je 330 litrů, tak dostanete akorát maximálně jídlo za korunu anebo kafe, jo, na výběr z jedné věci, jo. To je prostě Modletice, to je prostě Praha a oni jsou prostě zhnilí, jo. V Ústí nad Labem dostanu jídlo, kafe, na Kateřině dostanu kafe, jídlo, jo, prostě ne, v Modleticích neexistuje, to tam prostě tak nejde a toto. Proto tam s těžkým srdcem a velmi nerád jedu tankovat, jo. Ale prostě nemám čas, je to u dálnice, takže taková rychlovka, no. Ale je to prostě jenom o lidech, je to jenom o lidech. Ještě co jsem tak chtěl říct o práci řidiče kamionu, no. Dneska je to prostě taková práce, dneska je taková doba, že když jste řidič kamionu, tak na vás akorát každý nadává, jo. Všichni děláte nehody jenom, kolony, toto, táhnete se pomalý, ale není to úplně tak prostě, protože hold, ten kamion do kopce 90 nejede, jo. Mně se kolikrát stane, že mě brzdují osobáky, protože já celkem lítám, takže tak, ale dneska je to prostě nedoceněná práce, dneska na vás každý nadává, jo. Takže i když si třeba ani neuvědomují, že kdyby nebylo řidičů kamionu, jo, takže tak prostě si vytírají prdel lopuchem a ani si nenatankují na té benzínce, protože ten benzín na tu naftu tam doveze kamion. No třeba tady toto, jo, co toto je za piráta tady? No, začnu ho předjíždět a mě myslím přidá, ne, ještě se rozjede. Tak tento je rozumný, tento se nerozjede, jo. No a co se jedná třeba i skladníků nebo tak, jo, já kam dojedu, tak já se chovám normálně slušně v pohodě, ale je tam to ale, pokud někdo je na mě hnusný, nechutný, a chce se mnou vydrbávat, jo, a baví se se mnou s nějakým debilem, tak nemám problém udělat pořádek se skladníkem a s celou expedicí, jo, to jako už jsem měla i 2 roky zákaz do Kauflandu, do Olomouce a jako neseru se s tím, jo, protože když si nějaký skladník myslí, že vy jste to poslední hovno za tím volantem, tak ano, dejme temu, ale ten skladník je v té firmě taky to poslední hovno. Takže když vy ho chytnete pod krkem a trochu s ním zatřepete, tak se vůbec nic nestane. A když máte dobrého dispečera nebo dobrého šéfa, tak se stejně za vás postaví. Prostě je to o tém nenechat si srat na hlavu. Nenechat si srat na hlavu v dnešní době, protože dneska se vám chce vytrbávat každý, jo. Chcou si z vás dělat sklad, nemáme čas složit a my pijeme kafe a nechce se nám skládat. Takže vy se ženete někde na čas, dojedete. A zjistíte, že tam potom sedí nějaký pako ve skladě, jo. Kdy vy máte třeba vykládkové okno, sedí, pije kafe, ještě si dělá z toho prdel, že vás třeba nechá čekat, jo. Teď si vemte, že stáváte třeba ve 2 ráno, abyste to stíhali přesně na čas, jo. A to potom, ve mně to potom hodně pění, no. To potom nebývají dobré situace. Jinak, jsme teďka na Pražském okruhu, tak za chvilku budeme v Modleticích tankovat. Natankovali jsme asi 900 litrů. Tak, teď se nacházíme na nejznámější dálnici v Evropě, takzvané Hopse Strasse. Je to D1 z Prahy na Brno. Jsem tam už je to opravený ty úseky, ale mně se kolikrát zdá, že i ty opravené úseky, co právě otevřeli, že to houpe, že to třepe s tím autem, takže taková práce zase. Taková o ničem, jo. Takže svítá. A jak říkáme my kamionáci, tohle prostě v kanceláři neuvidíš. Jinak Paťa z mě trošku pohodě tady v těch kopcách, protože má 5 kg a je lehčí, ale už ho postupně doháním. -2, takže zima už je tady, by se dalo říct. Do 38 km do Pohořelic, takže dneska ta D1 ráno jede úplně suprově, jo, takže pohodička. Jsem tam nějaká mlha, ale mě ta mlha vůbec nevadí, jako, to je pohoda.
konečně jsem toho Paťu dohnal. ČSAD Kio. Ale na tu firmu mám dobré vzpomínky. Na ČSAD jsem asi odjezdil 11 nebo 12 let. Jako vždycky mi zaplatili výplatu. Byl jsem aj celkem spokojený. Ale odešel jsem, protože jednu dobu tam bylo takové vedení, že prostě co slíbili, nedodrželi a toto. Ale zase teď už se tam vrátilo staré vedení. Kluci mají aj nějaké motivační ohodnocení, takže peníze se tam dají vydělat, jo. A zázemí v pohodě, dílny, jo, takže šofér neleží pod autem, nic. Jo, takže úplně bez problému. Kdybych se měl někde ještě někdy vrátit, tak bych se vrátil do ČSAD, do Kyjova asi zpátky. Takže všechno podle ITRu, jo, předpisy jsou svaté, takže jako za mě v pohodě firma. Teď jezdím u VP Transu, taky úplně v pohodě, jo. Že taky peníze včas, všechno v pohodě, takže sice je to taková trošku někdy lítačka, ale to není lítačka, že by to bylo špatně naplánovaný, to je tím, že prostě se chytají, jak jste viděli včera, ty kolony v Německu a toto, jo, a když prostě ztratíte třeba 3-4 hodiny, jo, tak to už je prostě dost, jo, to je třeba 300-350 kilometrů, jo, takže to je prostě dost. Už jsme na Moravě. V Brně budeme teďka sjíždět na Vídeňskou. Jo, zdarec. Takže zase se naše cesty rozdělí. Přijíždíme k vykládce. Čas je 9 hodin 14 minut, takže úplně luxusní. Dneska to krásně jelo, ta D1. Stupka. Vypadá, že nic nejede, tak je to dobré. Tak a tady na CT parku skládáme. No, jak se včera nedařilo, tak dneska se zatím daří. Ještě není ani 10:30 a máme složeno, všechno v pořádku, bez problému. No a vyrážím teďka do nějakých Božic, nějaké Božice, nakládat dlažbu do Vracova. Takže ještě takový výtěžovák po Moravě, aby bylo v pátek co dělat. No, ještě nám doveze 2 palety. A máme naloženo, takže to je luxus, nějakých 9 palet nebo 10 tady s tou malou. Proč to mám tak naložené? Protože rozděluju si to na váhy zhruba, tak něco jsem aj zakurtoval, ale prostě aby to tak bylo na kolách ta váha. Naložené máme. 50 minut aj s papírama, takže bomba. No a jedeme pomaly dom, nebo do Vracova složit a dom. Tady to je mazec, to jsou stezky odvahy tady, jižní Morava. Ale je to pěkně. Pěkná ta naše jižní Morava.
na vykládku to mám 12 km, pohodička, půl druhé. Mám složeno, vykládka trvala 30 minut, úplně pohodička. No a 10 km dom, takže letí se dom. Konečně, pátek, 2 odpoledne, super. A je tu konec, poslední záběr. Pokud jste se dodívali až sem, tak hoďte nějaký like nebo nějaký komentář pod video. Jinak, procestovali jsme 5 dní v kamionu. Česko, Německo, Holandsko, Belgii, Německo, zpátky Česko. Odvezli jsme 3 náklady, všechno v pořádku. Ujeli jsme asi 2700 km, takže takový normální, takový celkem pohodový týden, jako někdy se ujede i víc, někdy míň, jako takže všecko proběhlo v pořádku, takže tak, akorát jsem chtěl říct závěrem, víte, trošku ohleduplnější na řidiče kamionu, když si potřebují někam nadjet, nebo zacouvat, nebo pustíte je, protože fakt to není žádná sranda někdy na těch silnicích, hlavně poslední dobou, takže všem šťastný dolet a buďte opatrní na těch cestách. Tak a jak správný Moravák by řekl, to já už jsem doma, ne? Kio. Takže mějte se a čau, čau.